Děkuji, paní místopředsedkyně, vážené dámy, pánové, já mám přednostní právo, tak nemůžu mluvit o čemkoliv, tak já navrhnu bod a pak ho zdůvodním, ten bod je finanční zdůvodnění rušení poboček a je to v přímé reakci na vystoupení předchozí pana ministra vnitra, protože jsem ho velmi důkladně poslouchal. Zaprvé bych se tedy chtěl zeptat, jestli ten projev já můžu brát jako zahájení té debaty a že bude tedy schválen nějaký ten bod, protože pokud ne, tak poslanci bez přednostního práva jsou omezeni v té možnosti na to nějakým způsobem reagovat, protože jsme v bodě pořad schůze. Pojďme se gentlemansky dohodnout, že z těch návrhů bodů, jeden z nich tady za chvilku já přednesu, že se jeden z nich schválí, jestli to bude dneska první bod nebo zítra, tak se pojďme domluvit a tam se o tom pojďme normálně otevřeně bavit. A nebo nám řekněte, že nám všechny ty návrhy zabijete, ale po tom vystoupení v rámci pořadu schůze, jakkoliv jsem rád, že pan minister vystoupil, ale nelze na něj reagovat. Ten můj bod finanční zdůvodnění rušení pobočky. No, za mě, já jsem se na to ptal i na semináři, kde jsem byl, za mě máte dvě možnosti, které jdou proti sobě. Buď jde o skutečně hledání finančních úspor, anebo jde o zajištění těch služeb skutečně po celé České republice, včetně těch menších obcí. Dohromady to opravdu nejde, pane ministře, protože v momentě, kdy jde o ty úspory a vy zároveň to zrušíte ty pobočky v těch větších městech, tak se dostáváme do pikantní situace, že potom na jednu pobočku, že jedna pobočka zůstane v obci, která má třeba 2, 3, 5 tisíc obyvatel, ale zároveň, jak už tady řekla moje kolegyně Jana Vildumecová, bude jedna pobočka třeba na Praze 3, která má 70 tisíc obyvatel. Z toho je naprosto zjevné, že ten ekonomický důvod tam přece není a nemůže být. Přece služby pro 70 tisíc lidí a služby pro 7 tisíc lidí jsou přece úplně diametrálně odlišné. A ten můj dotaz, a to bych chtěl naplnit tím bodem, je, jestli si Česká pošta tedy spočítala, kromě těch úspor 700 milionů korun, jak jsem se dozvěděl na tom semináři, i kolik ztratí ve výnosech, zejména od klientů ve větších městech, kteří přestanou chodit a využívat ty poštovní služby. Protože když už jsou fronty dneska někde, a teď mluvíme o Praze, já tady nebudu opakovat, že třeba taková velká Praha 8 má 3 pobočky, a má přes 100 tisíc obyvatel a města, které mají třetinu počtu obyvatel Prahy 8, mají stejný počet poboček, tak v té chvíli se stane co? I tito lidé přestanou chodit na poštu, přestanou využívat poštovní služby a je to prokazatelná nějaká ztráta, nějaké nižší výnosy. Já jsem se na to poctivě na tom semináři ptal a odpovědi jsem se nedočkal. Myslím si, že pan ředitel pošty nepochopil tuhletu moji otázku. Jinými slovy, to není jenom o těch úsporách 700 milionů v momentě, kdy vy to zrušíte v místě, kde je těch klientů víc, než tam, kde tu poštu zanecháte. Jestli si rozumíme. Tím já neříkám, aby se zrušily pošty v těch malých obcích, ale zároveň nemůže platit, že důvodem je finanční úspora. Když vy to zrušíte tam, kde je největší hustota obyvatel a necháte to naopak tam, kde těch obyvatel žije méně. To jde prostě proti sobě. Navíc si troufám říct, že by to mělo být obráceně. Že by nejprve Česká pošta měla komunikovat ČTU s těmi starosty, primátory a jak vidíte, tak třeba to prohlášení v Praze těch starostů Praha 1 až 22, tak tam to jde politicky napříč. Tohle to není souboj opozice, koalice, jak se tady někdo snaží to popisovat. Tam to kritizovali všichni starostové a celá řada starostů je tam z ODS, TOP 09 a podobně, i za ANO. To znamená, že mělo to být obráceně. Nejdřív komunikovat, pak udělat nějaké rozhodnutí a pak udělat případně druhé kolo. Já jsem před chvilkou zaznamenal, pane poslanče, zdá se, že jen jste se otočil, tak sál se sklidnil, prosím pokračujte a prosím kolegy, aby dodržovali klid v sále, děkuji. Tak děkuji, doufám, že to neznamená, že já budu teda zády k mikrofonu, aby byl klid v sále, tak, ale děkuji.
Já už jsem teďka zaznamenala před chvilkou, že už došlo k první změně v Liberci, v Bratislavice nad Nisou v části Liberec. No ale to je právě otázka. Má to být takhle, že se jakoby vystřelí skoro od boku, bych řekl, prodlouží se to ze 2 na 3 kilometry, což ale v Praze prostě vůbec nemůžete jako vzít v potaz za mě, tak tohle je ta správná cesta a teď se budou jakoby jednotlivě to zase brát zpátky a teďka kdo? Kdo bude mít jako lepší lobbying nebo to bude stranicky bráno nebo jakým způsobem? Zohledňují si tam věci, jako je třeba bezbariérovost, jak tady bylo řečeno. Zohledňují se tam věci, jako jsou technické památky, unikátní třeba potrubní pošta v Praze. To jsou všechno věci, které jsou důležité. Zohledňuje se tam třeba to, že ta pobočka je v obchodním centru. A to jsem se také ptal na tom semináři. Protože celá řada lidí ty služby může poptávat o víkendech, protože se přes týden k tomu nedostanou. A to jsou prostě otevřené věci, otevřené dotazy. Dokonce někde jsem zaznamenal, že byla čistě čerstvě otevřená pobočka v nově rekonstruovaném nádraží. Teď nevím, kde to je. Mám pocit Opava, jestli si vzpomínám. Je to tak, Opava. Aby potom zrovna tato pobočka čerstvě otevřená byla zrušená. To znamená, že těch otázek je tam celá řada. Myslím si, že by bylo fair, já to tím ukončím, aby ten bod byl zařazen, klidně jenom jeden, ať je zařazen, ať se můžeme regulérně bavit, regulérně ptát, že skutečně problematika třeba někde na severní Moravě může být úplně rozdílná od toho, co se děje v Praze. Takže já bych si dovolil požádat vás o zařazení, tedy finanční zdůvodnění rušení poboček v reakci na to, co řekl pan ministr, jako první bod dnes nebo jako první bod zítra, což je 5. dubna. Děkuji. Děkuji.